Tak firmy zhruba řeknu, že si myslím, že jsou tak asi 3, zhruba 5 v České republice, více asi nebude. Moje firma díky zázemí a díky zařízení, které vlastně si musela pro to nakoupit a ty služby, které nabízí, je vlastně jediná na trhu. Jo. Dokážu pokrýt všemi měřícími přístroji a jednotkami, dokážu pokrýt opravdu tak širokou nabídku zákazníků a jejich požadavků, že to prostě v České republice nikdo ani nenabízí.